Teď se nacházíme na pláži Chandia. Přímo tomuhle tomu místu Španělé říkají Cruz Roja, což znamená v překladu Červený kříž. A je to vlastně proto, že tady vždycky stáli záchranáři, kteří teda momentálně nepracují, protože jim nikdo nechce zaplatit. Jinak jsme teda v Chandii u majáku. Vyzvedneme vlastně účastníky v hotelu, v kterém se nachází, přivezeme na místo, záleží, někdy děláme kurzy na tomto místě, jindy děláme kurzy na západním pobřeží, na pláži La Parete, kde se potom rozdělí prkna, rozdělí se neoprény, to jsou teda ty obleky mokré, potom rozcvičku, trochu nějaký stretching s malýma prvkama jógy, pak přijde vlastně hodina teorie, no hodina ne, to menší část, a pak se vysvětlí teorie, jak se na prkně leží, jak se chytá vlna, jak se rozjíždí vlna. A celý ten kurz trvá asi tak 4 hodiny, z toho jsou tak 3 hodiny lidi ve vodě. No a většinou se každý na konci toho kurzu postaví a jede si tu svoji první vlnu a několik van ještě k tomu. A že to je vlastně jméno naší školy a znamená to v původní řeči Velikonoční ostrov. A přesný překlad, dokonce jsem teďko nedávno zjistil, že znamená malé pádlo dřevěné, což je dost tipný, nevíme ani přesně proč, ale jsou to vlastně Velikonoční ostrovy, odkud taky tak nějak víceméně pochází surfing. Před 10 rokama jsem se sebral z Čech, no vlastně z Rakouska už, kde jsem pracoval jako učitel windsurfingu. Přijel jsem sem na ostrov, zatím, aby jsem mohl pracovat jako učitel windsurfingu. To jsem dělal nějaký 2 roky, potom jsem se tak různě potuloval. No a nakonec jsem skončil jako učitel surfingu, je to docela paradox, jako Čech, který pracuje pro německou školu, jako učitel surfingu tady na ostrově. A jsem spokojený, maximálně mě vyhovuje tato práce. Nejlepší by bylo skontaktovat buď přímo mě, jako Davida Koblasu, na e-mailu, nebo mám dokonce internetovou stránku www.koblit.cz, anebo je potom teda stránka Rapa Nui -surfškola.cz. To jsou možnosti. Tam už se potom všechno dozvíte. Může vám i pomoct s hledáním letenky, s ubytováním, se vším, co se tomu týká. Věnuju se i trošičku průvodcovství po ostrově, to znamená, můžu vyzvednout někoho z hotelu, když si bude chtít prolínout ostrov víceméně kompletně celý, dá se udělat taková objížka kolem ostrova autem, kde se samozřejmě zastavíme na všech těch zajímavých místech. A nebo je teda potom možnost i turistiky chůze, což znamená třeba výšlap na nejvyšší kopec ostrova nebo výšlap na určitý zajímavý speciální místa. To jsou další nabídky ještě z mé strany. Řekl bych, že to je dvakrát zaplacená práce, jednou finančně a po druhý těma úsměvama a tou spokojeností těch zákazníků. A můj život je vlastně žít spolu s mořem, s vodou, být v té vodě, pohybovat se v ní, zdokonalovat sám sebe v tom sportu, který dělám a dokonalovat ty lidi, kteří o tom mají zájem.